Vítejte ve světě, kde je lidský život vždy na prvním místě. Lidem pomůžeme jenom tehdy, pokud jsme ochotní trochu riskovat. Do čela nejstarší americké nemocnice byl zvolený okouzlující doktor Max, který má v plánu vzít otěže do vlastních rukou, z nemocnice odstranit veškerou byrokracii a zajistit špičkovou zdravotní péči pro všechny. Hlasem hlavního hrdiny se stal dabingový herec Filip Jančík. Dělám tam vlastně hlavního doktora, primáře nemocnice, amerického herce Ryana Egolda, kterýho jsem teda doboval už vlastně v seriálu pro novou, v seriálu Blacklist, Černá listina. Tak díky tomu vlastně jsem byl obsazený do tohohle seriálu a je to taková opravdu zajímavá doktorská citovka, bych řekl. Je to doktor, který vlastně, abych neprozradoval nějaký velký příběh, do toho seriálu vstupuje s rakovinou, přitom je primářem nemocnice a to znamená, nemá to lehký ani sám jakoby ve svém životě. Filip nám pověděl, jak náročné je vcítit se do svých dabingových postav. Musíte to nějak prožít, no. Co s tím chcete jakoby dělat? Musíte se do toho prostě cítit. Samozřejmě to je jednodušší asi pravděpodobně ve chvíli, kdy to točíte tu situaci, protože máte nějaký fyzický jednání, s tou rolí se nějak zžíváte, tady přece jenom sedíte a čtete text, tak hold musíte podle toho, co slyšíte ve sluchátkách a podle toho textu samotného se do toho prostě nějak vžít a zkusit to prostě podat. A že vám je Filipův hlas povědomí? No ještě aby ne. Ahoj Franku, Carol. Ahoj Koudy. Ahoj, jak se vede? Já asi dneska budu zlej. Proč jsou ty dveře zamčený? Mami, kde? To jsou opravdu takové ty věci, které si lidi fakt pamatují. A myslím si, že tyhle ty role má člověk rád, protože to, co vlastně v těch lidech zůstane víc, to je právě ta role, která je asi svým způsobem zajímavá. Přesně s těma dvěma figurama mě lidi hodně spojují, určitě to byl Dylan z Beverly Hills. Kouďák asi je legendární, opravdu s tím se asi budu zřejmě, když to lidem člověk řekne, nebo oni ví, že jsem to dělal, tak to asi u mě zůstane navždycky. Kromě samotného dabingu se Filip před pár lety začal věnovat i režii dabingu. Je jednodušší a příjemnější přijít dabovat, protože prostě vytváříte něco. A hlavně nepracujete doma. Jako režisér mám strašně moc práce s přípravou, musím pracovat v domácích podmínkách, počítají se repliky, obsazuje se, dělají se tabulky. Vždycky mě bude divák znát jako dabéra, jako režisér, ale si v podstatě nikoho moc nezajímáte prostě, i když je zatím daleko víc práce, než když to člověk jde jenom namluvit.